Ahoj milí fanoušci knižního banketu, vítám vás u nového videa. A tentokrát to bude něco pro fanoušky komiksů zejména, protože jsem se konečně dokopala k tomu, abych natočila ono shrnující video komiksů, které jsem přečetla, a to od listopadu loňského roku do, řekněme, konce ledna. Teď je březen. V únoru jsem komiks přečetla jediný, a to Svatou Barboru. Zmínku o ní najdete v únorovém wrap-upu, tam mám všechny knížky dohromady, i s audioknížkami a právě Svatou Barborou jakožto jediným komiksem. Ale u listopadu, prosince a ledna jsem si nechávala komiksy zvlášť. Takže teďka si o nich něco povíme, je jich dohromady 9, ale vlastně budu mluvit o 7, protože ve dvou případech se jedná vždycky o 2 díly. Budu o nich mluvit tedy pohromadě, i když jsem je nenutně četla pohromadě, i když vlastně asi jo. Není toho tedy zrovna málo a zároveň vám toho příliš moc neukážu, jelikož zhruba půlka z těch knížek, půlka z 9, byla z knihovny, už jsou vrácené, takže vám je neukážu fyzicky. Nicméně, jdeme na to, ať to neprotahujeme o zbytečné plkání. On tam stejně bude. A jako první listopadový kousek tady mám 47 Roninů. Trochu paradoxně to bylo moje první setkání se Stanem Sakajem, autorem Usagi Yojimba, ale toho já jsem vlastně nikdy pořádně nečetla. Takže teďka mám tady samuraje a místo králíčka jsou to opravdu lidi. Stan Sakai je tedy kreslíř, ale pod úpravou toho příběhu je podepsán Mike Richardson. 47 Roninů je tedy japonská v podstatě legenda, nebo jak to nazvat, je to hrozně známý příběh. Tady si ho tvůrci malinko upravili, ale myslím si, že to bylo k lepšímu, protože spoustu těch věcí vykreslují dost naturalisticky. Ten komiks je fakt skvělý a pomůže vám pochopit takovou tu japonskou náturu, něco z toho, co přetrvalo do současnosti, prostě o čem je čest. A ti Japonci to vnímají fakt silně. A vůbec asijské národy asi všeobecně. Já jsem si ten komiks hodně užila. Japonsko je moje celkem oblíbená oblast. I když přiznávám, že z té historie toho moc načteného zatím nemám. Takže jo, tohle to byl velmi zajímavý úvod. Vlastně je to jeden z těch případů, kdy vzhledem k tomu, že sakra už to byl začátek listopadu, vlastně nejsem moc schopná o té knížce říct víc, než to, že se mi líbila a to, že bych asi neměla Stana Sakaje zanedbávat. Takže 47 Roninů, pokud jste nečetli v nějaké třeba jiné formě, ale víte co, i pokud jste četli v nějaké jiné formě, tohle to je komiks. To zvládnete, tohle to si určitě dejte. Byl to jeden z těch mála příběhů, kdy v mém případě málem i slza ukápla. A to u knih opravdu nebrečím. Nemoc často. A většinou spíš tím, jak jsou špatný. A v Japonsku se ještě chvilku zdržíme, i když, no, trošičku jiným způsobem. A to díky manze To bylo tvé jméno. Mám tady první a druhý díl. Vlastně já tady mám už i třetí díl, ale ten jsem ještě nečetla. Takže mé zimní čtivo lomeno prohlíživo. V tomhletom případě To bylo tvé jméno. Vydává tedy Egmont, takže už podle vydavatelství můžete tušit, že se bude jednat o takový spíš příběh pro mladší čtenáře. A vůbec asi celkově jako úvod do mangy to vůbec není špatný. I když na druhou stranu, pokud nejste zvyklí na japonský způsob vyprávění, a tím teď zrovna nemyslím to, že se ta knížka čte obráceně, ale prostě určitá specifika ten asijský přístup ke komiksu má jiný, než jsme třeba zvyklí, tak možná vám to nesedne. Ovšem, tohle to je prostě primárně taková holčičí, sladoučka, romantická záležitost. Jde o to, že je tam dívka, je tam chlapec a ti si nějakým způsobem prohodí těla. Ovšem, zatímco v tom prvním díle se spíš rozebírá, co se stane, když je holka v klučičím těle a kluk v holčičím těle a jak se ti lidi chovají divně, tak v tom druhém díle ten kluk začíná zjišťovat, co se s tou holkou vlastně stalo a proč najednou ty výměny ustaly. To, co on odhalí, je opravdu hodně zajímavý a já se strašně těším na ten třetí díl, který si teda přečtu teď asi brzo, protože aktuálně jsem ve své Goodreads čtenářské výzvě o 4 kousky pozadu, což tedy asi ničím jiným než rychlou mangou hned tak nedoženu. Takže pokud jste buď to
dívka ve věku, řekněme, 12 až 32 let, nebo případně manga začátečník, tak to bylo tvé jméno, můžete určitě vyzkoušet, mně osobně se vlastně líbilo. A společně se třetím dílem, tedy posouváme dál. Další podobný případ je Mera proti proudu. Podobný ve smyslu tom, ne že by to byla manga, ale tom, že tenhle ten komiks přímo vychází jako young adult představení, řekněme, hrdinů nebo spíš hrdinek slavnějších komiksů pro mladší publikum. Ta kresba působí trošku tak jako disneyovsky, velmi přístupným dojmem. A zrovna na téhle knížce je hrozně zajímavý vůbec barevný způsob provedení, protože naprostá většina toho je laděná do takové šedomodrozelené barvy, takového odstínu, protože to prostě se z větší části odehrává pod vodou, ale jenom určité prvky jsou zvýrazněny takovou oranžovou barvou, což jsou zejména vlasy té hlavní hrdinky a její rodiny. Minimálně po grafické stránce mě Mera hodně zaujala. Po té příběhové jedná se o dívku, dceru panovníka podzemní říše, která se musí vydat na souš, aby tam cosi vykonala. Nechci moc vyzrazovat, abyste měli důvod si tu knížku přečíst. Tudíž se snaží zejména tedy mladším čtenářkám nabídnout jakýsi příběh silné ženské, leč stále se vyvíjející hlavní hrdinky. Právě onen vývoj je na těch young adult záležitostech to podstatné, takže pokud jste zkušení harcovníci, zejména v oblasti superhrdinských komiksů, tak prostě nečekejte žádný zázrak. Ale pro svoji cílovou skupinu si myslím, že ta knížka určitý potenciál má. Celkem mě to bavilo číst, ale jak říkám, prostě z příběhu jsem nebyla na zadek usazená. A pokud bych ji měla srovnat s tím předchozím komiksem, To bylo tvé jméno, tak mě asi To bylo tvé jméno prostě bavilo víc. I tak mě tahleta série krve pro mladší čtenáře a čtenářky vlastně zaujala a zaujala mě až natolik, že jsem se rozhodla si pořídit i novinku Catwoman ve stínu měsíce. Takže už mám tady druhou do sbírky, ona je tady na konci Mary, je tady z této knížky ukázka, takže jsem tak nějak si říkala, jo, sice to kreslil někdo jiný, ale ta kresba se mi taky líbí, takže jakmile jsem ji teďka viděla v knihkupectví, tak jsem tedy sahla i po mladé kočičí ženě, dívce, budoucí ženě, takže tu zase někdy příště si dáme. Zpátky do Japonska, ale zůstaneme u krve. Boku no Hero Academia, neboli moje hrdinská akademie My Hero Academy. Je to tady chlapecká, shonen manga, taktéž super hrdinská. Svět, který je tady v těchto komiksech vykreslený, mi malinko připomínal svět renegátů od Marissy Meyer. A to v tom smyslu, že prostě jsou tam lidi, kteří mají nějaké zvláštní schopnosti a ti se združují do, řekněme, hrdinských a padoušských spolků. V tomto případě ovšem máme hlavního hrdinu, který by si strašně přál být něčím zvláštní, jedinečný, super skvělý, ale zrovna on tu super schopnost nezdědil. Toho ovšem nemůže odradit od toho, aby se super hrdinou stal. On k té svojí schopnosti prostě musí přijít nějakým jiným způsobem. A o tom, jestli se mu to podaří, respektive jak se mu to podaří, protože jinak by ta série asi nebyla tak dlouhá, kdyby se mu to nepodařilo někdy časem v průběhu. Tak od začátku jeho cesty superhrdiny je tedy tento první díl. A v tomto druhém už se chlapec ocitá na hrdinské akademii a začíná tedy řešit nějaké reálné problémy a, jak už vidíte podle obálky, rivalitu se spolužáky. Ten první díl mě ale bavil o hodně víc, protože prostě pojednává o klukovi, který musí překonat nějaké překážky. Tady v tomhletom se spíš tak jakoby rozkoukává. Takže i z tohoto důvodu mám tady třetí díl, opět novinka, abych se mohla rozhodnout, jestli mě ta série bude bavit, protože pokud bych měla soudit podle jenom druhého dílu, tak bych řekla, že ne. Přece jenom nejsem úplně cílovka. Ale třetí díl, vidíme, kam nás zavede, jsou tam fakt zajímavý super padouši. Liga padouků a tak. Takže Boku no Hero Academia. A tím končím sekci komiksů, které vám můžu ukázat, protože ty ostatní už jsou vrácené dávno do knihovny, takže už jenom obrázky po krajích tady videa. A to skvělá věc, Essex County. Natolik skvělá věc, že jsem si myslela, že si Essex County půjdu koupit. Ovšem, pak jsem ji viděla v knihkupectví a zjistila jsem, že se mi bohužel vůbec, ale absolutně vůbec nelíbí kresba.
Nevím, jestli je to tím, že jsem prostě odchovaná na manze, ale i u té mangy prostě, když se mi kresba nelíbí, tak si to nevezmu. A tady se mi kresba prostě nelíbí. Takže jsem si knížku půjčila z knihovny. No, knížku, ona je to taková docela cihlička. Takže knížičku jsem rozhodně nemohla sebou jenom tak nosit v kabeličce, což ovšem nevadilo, věnovala jsem se jí tedy v klidu. A stálo to za to. Musím říct, že dobře pomineme to, že kresba mi nesedla. Po příběhové stránce v knížce najdeme tři části, které se jakýmsi záhadným způsobem proplétají. A jestli mě sledujete delší dobu, tak víte, že to, když se nějaké zdánlivě nesourodé dějové linky proplétají a na konci opravdu dobře sednou dohromady, že to mám moc ráda a tady se to fakt povedlo. Essex County je tedy komiks o hokeji, zároveň ale o jedné konkrétní oblasti v Kanadě a o spoustě dalších věcí, rodinných vztazích, mezilidských a tak dále. Fakt jsou tam silné momenty. Takže jo, tohle to by byl téměř další adept na knížku, u které bych možná i slzu uronila, ale no možná. Pokud máte možnost si Essex County půjčit u vás, alespoň v knihovně, protože ta knížka prostě je velká, je krásná, ale poměrně dost drahá, takže asi kupovat ji hned nebudete. Ale v té knihovně ji asi seženete, takže pokud na ní narazíte, tak ji určitě 100% doporučuji. A to i pokud hokej není vaším nejoblíbenějším sportem, což asi chápete, že v mém případě taky úplně není. A od stejného autora, tedy Jeffa Lemireho, tady mám ještě Rváče, takže bude-li nějaké příští komiksové video, mám tady opět o čem mluvit. Je to tedy ten podobný případ hokej a kresba, která mě úplně neoslovuje, takže opět vidíte knížka z knihovny. Nevadí, povíme si o Jeffu Lemirem zase něco někdy příště. A mojí další knihou, kterou jsem si půjčila zároveň tedy z Essex County, byl příběh o... Ne tedy jako příběh o něčem, ale ten příběh se jmenuje příběh o... Jak to popsat a nevyzradit? Příběh o nakreslil autor, jehož jméno si netroufám vyslovit. Hlavní v uvozovkách hrdinka se jmenuje tedy pouze o. Jedná se o ženu, která z lásky ke svému partnerovi chce mu splnit, co mu na očích vidí, a tak se nechá předvést do domu rozkoší, kde v podstatě se stane hračkou mužů. Jedná se tedy o erotický komiks na motivy jakési starší knižní předlohy, kterou tento muž, jehož jméno odmítám vyslovit, abych se náhodou nestrapnila, převedl tedy do obrázkové formy pro ty, kteří by se k té tištěné písmenkové knížce jinak asi nedostali. No nicméně je to tedy příběh hlavně o ponižování žen. Přiznám se, že kromě vyjádření tedy toho samotného aktu, toho ponížení, já osobně v tom nevidím žádný smysl a kresba se mi taky příliš nezamlouvala. Je to přesný opak těch romantických knížek, které jsem vám ukazovala na začátku a o kterých vám řeknu ještě na konci. A to je právě teď. Protože jsme na konci. Poslední knížkou, kterou vám chci představit, je druhý díl Srdce rváčů. Jedná se o sladoučký ňuňuňu komiks s LGBTQ plus tematikou. V prvním díle tedy jsme měli dva chlapce, z nich jeden už byl otevřeně gay a druhý svou sexualitu teprve odhaloval a tito dva se nějakým způsobem snažili přijít na to, jestli k sobě teda patří nebo ne. Takže oni dva už si to ujasnili. A teďka máme ten druhý díl, ve kterém si to musí taky ujasnit vůči svému okolí. A zatímco přátelé jednoho z nich přijímají tedy partnera, svého kamaráda celkem v pohodě, autorka tam ukazuje tedy nejenom osoby hetero, gay, bisexuální, ale i transgender. Takže opravdu široká škála všech možných kombinací, variací. A v knihách tohoto ražení je to vlastně normálně, je to v pořádku, že se tam prostě vyskytuje výrazně vyšší podíl LGBTQ plus osob a je to prostě v rámci žánru běžné. Tak, kamarádi toho druhého, Nika, s tím prostě mají problém, protože jsou to sportovci a je pro ně důležitý takový ten macho postoj. A jakmile je někdo jiný než, řekněme, velký bílý heterosexuální muž, tak je to najednou hrozný problém. A Nick se prostě této konce trošičku vymanil tím, že není heterosexuální. Jakým způsobem se tady této dvojici podaří se s okolím poprat, o tom je právě ten druhý díl.
Nečekejte žádné zásadní dějové zvraty, protože o nich prostě tenhle ten komiks není. Je to právě o tom, jaké to je být jiný než většina, jakým způsobem to ti kluci prožívají, jakým způsobem to řeší, komunikují se svým okolím a tak dále. Zejména pro lidi, kteří buď to potřebují opravdu jenom nějakou sladoučkou, lehoučkou záležitost, anebo hledají nějakou inspiraci pro vlastní život, tak je tenhle ten komiks úplně super. A tím bych to teď a tady zakončila. Ukázala jsem vám několik knížek, o 7 až 9 jsem mluvila, nějaké další jsem vám naslibovala. Jo, přiznávám, že Super knedlíky jsem pořád ještě nečetla. A teď už to tady ukončíme úplně, vypneme to a já si půjdu číst, protože prostě Goodreads Challenge nepočká. Vy nezapomeňte stisknout to tlačítko tam dole s tím odběrem, aby vám neuteklo další video, až se zase rozhodnu ho někdy udělat. A budu se na vás těšit zase příště. Ahoj!